Jmenuji se Kateřina Hájková. Jmenuji se Pavel Krop, jsme bankéři pro živnostníky a malé firmy z Monety Money Bank. A protože víme, že hospodu dělá kuchař, přišli jsme mezi vás. Katka je dcera mlynáře z 8. generace starého mlynářského rodu z Mlýna u Veselých z Chotče. Pavel je vyučený truhlář a podniká od roku 1991. Oba máme zkušenosti s podnikáním. Jsme jedni z vás. My, bankéři z Moneta Money Bank. Pojďme zvednout kotvy a plujme spolu na jedné lodi. Těšíme se na vás na Profi Networkingu na Botelu Admirál. Pavle, jak se daří včeličkám? Už jsi vytočil med? Já myslím, že si mě zeptáš, jestli mi neuletěli včely. Pojďme si být blíž. Těšíme se na vás.